Dámy a pánové, opět vás zdravím z budovy Hvězdárny v Brně na Kraví hoře. Proti mě tradičně ředitel této hvězdárny Jiří Dušek. Já tě zdravím, Mirko. Ahoj, já tě zdravím, Petře. Dneska jsem si vzal tady parádní tričko, které tady nabízíte, Lunalon. Musím zatáhnout břicho, ale... No, to se snažím, pak to zase povolím, abych mohl normálně dýchat a mluvit. Budeme se bavit tady o měsíci, minule jsme se toho i dotkli. Tady jsem si ve tvé knížce, nebo v knížce, ve které jsi spoluautorem Náš vesmír začátkem 21. století, našel pohled a kapitolu o měsíci. A tady je ta fotka té šlápoty. Mm-hmm. A bez tak byli v nevadské poušti. Jasně, tam nikdo jasně. Nebyl. Kdo viděl film Kozoroch 1, no, no, no. Roku 1976, jak fejkovali přistání na Marsu, že Američani, aha, tak aha. Od té doby se vlastně táhnou takové různé jako diskuze, jestli teda přistali na měsíci nebo ne, že jo. Jako. No, tak co myslíš ty? Já jsem točil s Eugenem Cernanem rozhovor, poslední no. Astronaut, který po měsíci chodil a působil na mě dost přesvědčivě. A tak já jako hlasuji, že tam byli. Já si pamatuju, nevím, jestli to byl teda Armstrong nebo Aldrin, ale jeden z těch, myslím, že to byl Aldrin. Pronásledoval ho nějaký právě takový zrytý konspirátor a on ho pak někde sfackoval. Byl to docela skandál, jako nebo že mu dal nějakou jako ráno. Aldrin je hol? Aldrin je hol, už to má plný zuby a dal mu ráno a byl klid, tak jo. A, no, tak. Takhle, že jo. Samozřejmě jako možné cokoliv, ale na druhou stranu, že by vznikla taková konspirace ve Spojených státech, kde se všechno utajovalo, ale na druhou stranu všechno vykecá. Navíc v době jakoby studené války, kdy Rusové byli velmi paranoidní a sledovali všechno. A když i Rusové jako uznali, jako, že teda Američané na měsíci přistáli, jo, tak představa, že je to jako všechno sfejkovaný, to prostě jako podle mě naprosto jako úsměvná věc, jo, protože i v dnešní době, jako kdyby, jako, že by se jako domluvili dvě mocnosti, kteří... Navíc dost znepřátelé. Tenkrát a dneska opět, že ano, jo? Ano, ano. A udrželi jako 50 let pod pokličkou všechno. A že by to někdo z nich nevykecal, jako ať už jako z těch představitelů, nebo potom z těch, co se na tom podvodu podíleli. To je prostě jako... Souhlasím, mně tenhle důkaz přijde taky platný. Netvrdím, že by to nešlo fejkovat, ale jsem přesvědčen, že by to nešlo utajit. No, já říkal jsem takový vtip, že vlastně jako Armstrong s Aldrin byli skutečně profesionální herci, ale že byli tak dobří, že trvali na tom, že se to nebude točit v kulisách, ale přímo na měsíci. film jako přistání člověka. Takže ano, lidi na měsíci byli a už jenom jako dokazuje víc, kromě toho teda, že tam jako jsou ty fotografie a filmy, tak jednak vlastně dneska už kolem měsíce obíhají nejrůznější sondy, které jsou schopny ty stopy lidí na měsíci jako vyfotografovat. Mm-hmm. A to nejen americké, ale už i třeba čínská sonda jako to dokáže. Mm-hmm. A že by Číňani jako na tom spolupracovali, že to je blbost. A pak vlastně na měsíc taky Američané donesli nějaké přístroje, které do dneška fungují. Mm-hmm. Tam vlastně jsou to takové speciální, to by říkají koutové odražeče, jsou to v podstatě taková speciální zrcadla, pomocí kterých se měří vzdálenost země měsíc lasem. No a to prostě nejde udělat přírodním způsobem a ta zařízení tam evidentně jsou, jo, takže to tam donesli ti živí lidé. Ano. Ještě mě napadá, protože i Evropská kosmická agentura, i NASA mají poměrně rozsáhlý archiv, který je volně přístupný na internetu. Je možné, že i tam se dají dohledat právě třeba ty současné moderní fotografie, které ukazují vyfocené ty stopy a podobně. Jo, to se normálně zveřejňuje dneska běžně, jako, a to není už nic jako... Jo, jako, já si myslím, že tady ty konspirační teorie šíří vydavateli konspiračních magazínů a knížek. Aby se to prodávalo, aby to žilo. Myslím, že to je jediná věc, jako jediný důvod. Teď se pojďme bavit o té cestě na měsíc. Pokud mám správné informace, tak to je tak, že ta první etapa dostat se jakoby mimo gravitaci planety Země a pak si udělám takové jako pšouk těma motorama a ono to už letí samo. Ono jako v podstatě se dá říct, jako, že se člověk jakoby šplhá z gravitační jámy uprostřed Země a člověk musí vyšplhat se z té jámy a pak už to jde čím dál snadněji a snadněji, ale samozřejmě pak zase jakoby spadne do té gravitační jamky měsíce a pak zase se musí šplhat z té jamky a vrátit se do té velké jámy. Jo. Takže skutečně jakoby ta cesta potom mezi Zemí a měsícem byla jednoduchá, nejsložitější bylo to odpoutat se z té gravitační náruče Země a potom taky odpoutat se z gravitační náruče měsíce při cestě nazpátky. Ale samozřejmě to byla jako to byla drsná doba jako fakt před 50 lety, jak já jsem ještě ani nebyl na světě, že, jako když tam letěli.
No, taky a, ne, no, taky no. A když člověk ale vidí ty záběry třeba z toho řídícího centra, kde prostě oni mají logaritmický pravítka, jako to dneska nikdo neví, co to je, že? Tak pomalu mobily, co máme v kapsách, jsou složitější než ty počítače, ano, které to tehdy řídili. Ne, to jsou mnohonásobně složitější, jako mnohonásobně, to s tím, že oni přestávali na měsíci, to bylo, tam oni tam měli počítač, ale ten počítač vlastně měl jakoby primární jeho funkce a nakonec si v ní selhal ve finále, přitom Apollo 11. Bylo, že vlastně na palubě byl radar, oni ten radar zjišťoval, jakou rychlostí se blíží k měsíci a počítal, věděl, jakou mají množství pohonných látek v svých nádržích a počítal, jestli ty pohonné látky budou stačit na to, aby přistál. A jestli nespotřebují náhodou předtím, než jako dosednou. Měl vlastně to všechno propočítávat. No a i nakonec si to nakonec kolabovalo, že ten Armstrong k tomu nervy nerupili a on chladnokrevně přistál pár sekund předtím, než jim to došlo. Že všechno, o tom se mluví, že Armstrong ano. je typická ukázka psychopata ano. v pozitivním ano. využití ve prospěch lidstva. Ano, to, je to tak, no, to byl chlapík jako s železnýma nervama. A, takže to jako fakt byla drsná doba i takový to, že oni vlastně 3 dny letěli v podstatě v telefonní budce, jestli to tak jako vezme. No, a teď vůbec nevěděl, jako, jestli to přežijou. Jo. A takže jakoby, vlastně i ti kosmonauti jako takový byli pokusní králíci. Jo. To prostě jako fakt, protože i třeba to jsou věci, které si vůbec neukážeme představit. Jo. Že třeba, já jsem říkal logaritmický pravítko, jo, ale v tom Kennedyho řídícím centru, tam všichni jsou jako masivní popelníky, oni tam všichni mají ty doutníky, báňa jako u těch monitorů, jako, jo, ty hrnky s tou kávou strašně, to je prostě něco dneska nepostavitelného. A i ti kosmonauti, jo, tam třeba fakt jako cílem toho projektu Apollo bylo, aby se ten člověk dostal na měsíc, vydržel tam maximálně 2 dny a zase se vrátil, ani víc se o to nesliboval. Takže třeba oni ani moc neřešili záchod jako na té palubě té kosmické lodě. Tam nějaký pytlíky v podstatě. Jako, jo, jenom, jo. A jídlo se moc neřešilo, protože říkali, to týden ten člověk vydrží prostě u nějakých jako suštěných potravinách, nepotřebuje žádný, nemusí se koupat, že mají se otřeš nějakým hadrem mokrým a je to. Jo. A i vlastně na tom, že poběhli po tom měsíci, že jo, tak oni vlastně se navlíkli do těch skafandrů, to byly takové malé kosmické lodě v podstatě, že jo. Byli v tom 12 hodin, jako a to je síla. Tak potřebuješ na záchod, že jo, jako, tak, že jo, tak měli plínky, že jo, jako, to je jednoduché, že jo, všechno. No takže jako skutečně to jako byli drsní borci. Myslím si, že teda, že to se nekážeme představit. Dneska, ale dneska už tam může letat téměř někdo, že když si doplatíš, tak jako letíš do vesmíru. No to jo, ale na ten měsíc, na to se chci právě zeptat. Číňani jsou velmi aktivní na měsíci a někdo ostatní pořádně ne? Proč tam nelítáme? Když už to umíme. No tak teď se to pomalu obnovuje. My jsme to uměli, pak se na to zapomnělo v podstatě, protože dneska už by raketu Saturn 5 nikdo nepostavil, ono by ani neměl důvod, protože dneska už jsou technologie jiné. Ale vypadá to, že tak do 10 let by tam zase lidi mohli být. Jo? Že vlastně je projekt, na který se už jakoby chystá, jakože už se konstruuje nové orbitální stanice a ta nebude obíhat kolem Země, ale kolem Měsíce. Jo? A bude se prostě lítat, jako jak se dělá teďka na mezinárodní kosmickou stanici, tak se bude lítat na stanici kolem Měsíce. A jak říká Elon Musk, že by zahájil osidlování Měsíce, jak se na to díváš? No tak osidlování měsíce jako nemá smysl, tam je tak před těmi 50 rokama na pár dní. To skutečně by to mělo být jako zahájení dlouhodobého pobytu už člověka na měsíci. Problém je trošku v tom, že to bude podobné jako třeba základně na jižním pólu. Prostě bez pomoci ze Země to tam nepřežije dlouhou dobu. Ale rozhodně by to nemělo být tak, jako, že tam jako uděláme pár fotek a zase se vrátíme. Jako. Pak už tam to tam mělo by tam vzniklo něco, jako je prostě malá jako antarktická základna, tak něco takového na měsíci a lidi by tam měli být pořád. No. Ale jako to si myslím, že teda jestli nastane za naší životu, tak budeme rádi. No. To jsem se chtěl zeptat jako poslední otázku. Mám naději, že bych se tam mohl podívat? Ne. Asi ani výcvikem, ani věkem, máš naději, protože už dneska si můžeš zaplatit, že až umřeš, tak tvůj popel vynesou do vesmíru, takže v urně se na ten měsíc dostaneš. Tak ti děkuju pěkně. Měj se hezky, ahoj. Taky. Díky za sledování, věřím, že vás tento díl bavil. Každým lajkem a každým odběrem, které nám dáte, nám pomůžete zvýšit pozice v internetových algoritmech. Předem díky za ně. Pokud byste chtěli dostávat videa dřív, vidět bonusy, mít vliv na hosty a na otázky, které s nimi proberu, pokud byste chtěli moji tvorbu podpořit, pak si zadejte prosím předplatné na herohero.co/Petr Horký. Ahoj u příštího vydání.